triatlonu jsem se dostal tak, že jsem skončil s plaváním a dělal to kamarád a rodiče mě k tomu nějak tak navedli. Na triatlonu mě baví kolo, nejvíc mě baví horský, ale na triatlonu hlavně silniční. Plavání taky docela baví, protože jsem dřív plaval a běh jakž takž ujde. Tréninky mám 7x týdně, 8x. Naběhám přibližně většinou tak 10 km. Najezdím těch 70-60 na kole a naplaveme tak 4 km. Tomu není ani potřeba tolik věcí. Plavecký bazén máme, to je to hlavní. Kopce tady jsou, ale rozhodně žádný velký závody byste jí pořádat nedali. Kolem rybníku tam není moc prostoru, si myslím. Sice tam je závod, ale ten závod má na kole jenom 12 km a dá se to udělat jenom terénem a ne po silnici. Loňská sezona se mi docela podařila. Byl jsem 5. v žebříčku v dorostencu. Tady tu sezonu bych chtěl vyhrát úplně český pohár triatlonovej a chtěl bych se dostat na mistrovství evropského poháru.